Ty krávo, to je porno! Hele, on chce ještě Víťo! On chce ještě... Vážně tě máš! Teď to flustí na zem, ty to zapiješ, to jo? Jo! Co říkají? Ještě! Oh baby! Dej mi to vypláchnout! Má to jaký hustý! A on něco říká. Oh yeah! Nech bejt! On říkal, že chce tebe teď. Co ty ještě mladá, nech bejt! Oh yeah! Dobře ty. Máš to celý kuse? Málo má. No ta doba. Tak ať jdeme za tu kšotovku.